mezi tím, kdy nás tady fotili fotografové, jak otevíráme bistro, takže tady pán vyřezával díru do baru, aby mohl ještě usadit poslední spotřebiče, ale ještě se rozbily ty boční dveře a nešli otevírat, tak jako... Nevím, na slavnostní otevření, když se neotevřou dveře, je to trochu trapas. No vidíte, a teďka dělají rauty, svačinky. No jo, tak já myslím, že se do toho opřeli pěkně a že do budoucna určitě budou prosperovat a budou určitě vyhlášený podnik Hradci. Tak nějak se mířil s tou motorikou. Třeba Gábinka nevidět zase na oči a každý máme nějaký problém. Zajišťoval kraj. 5,5 milionu to stálo. Jakoby ta rekonstrukce vlastně jakoby toho přízemku té věže, kde je přípravovna a plus teda tady ten skleněný objekt jakoby přistavit. Jako nás do tohohle toho prostě jakoby v uvozovkách podnikání jako nahnala i ta situace prostě, která v těch sociálních službách je. Toho, že těch peněz prostě neustále jenom ubejvá. A ten strach, jakoby strach z toho, co bude jako za 10 let, kde my seženeme ty peníze na to, aby jsme tu přípravu mohli realizovat pro další lidi. My přišli s takovým nápadem, že bychom mohli ještě k tomu vyrábět jakoby svačiny do škol. Jde. Ano. Děkuji, nashledé. No, měl jsem představě o tom, že bych hlídal děti, no. Tak jako to se nesplnilo, tak aspoň tohle, no, že jsem mezi lidma tady na biskupském gymnáziu, kde mě to baví. Nabídka skoku přišla právě také v době, kdy jsme řešili, jakým způsobem poskytnout našim studentům i možnost nakoupit si něco jiného než sušenky v automatech. Je velmi cenné, aby se naši studenti mohli setkávat i s lidmi, kteří mají nějaký handicap a přesto se snaží začlenit do běžného života. Teď začínáme realizovat kampaň jakoby osvětovou pro děti a jako pro školy, pro rodiče v tom, jaký rozdíl je mezi svačinou, která jakoby tělu prospívá a párkem v rohlíku nebo tatrankou. Kdybych měla srovnat běžný podnik, který se zabývá gastronomií, kavárenstvím, třeba rychlým občerstvením a na druhou stranu náš podnik, kde pracují lidi s mentálním postižením, tak musím říct, že velkou naší výhodou je to, že jsme vlastně ten pracovní tým vybudovali z přátelského kolektivu, kdy jsme od začátku jako parta kamarádů ze Skoku do života spolu nějakým způsobem fungovali a rozhodli se, že spolu chceme podnikat. Se nám podařilo přemluvit kamaráda, který má tady restauraci pod terasami, aby nám jakoby dělal odborného garanta. No, já mám zkušenosti po škole vlastně už nějakých 10-12 let a s tím, že pak jsem začal provozovat restauraci. Restauraci je to tak, že když se rozhodnete, že druhý den uvaříte gulášovou polívku a budete ji prodávat lidem, jenom řeknete kuchaři uvař polívku a je to. V bistru to funguje trochu jinak. Tam, když se rozhodnete, že chcete nasadit nový produkt, tak to trvá mnohem díl a trvá to řádově třeba i měsíce. Tady musíte i ukázat, že tu palačinku má rozetřít takhle a ukázat jim to třeba 100x, než to umějí. Tím, že to dělá člověk díl a díl a díl, tak se naučí, jak k těm lidem přistupovat a ví, že jim prostě nemůžete říct, takhle to děláš špatně, ale že jim to musíte říct opatrně, protože jinak se vám to sesype všechno, jak hromádka karet. No. Naši lidi trénovali nějakou dobu.
teď se jim to podařilo a my jsme vlastně vymysleli společně s nimi koncept, který funguje. Kdy ty lidi opravdu zvládnou stát za kasou sami, potřebují nás v minimech prostě jenom v nejhorším problému, když se stane něco se zákazníkem nebo něco nefunguje tak, jak má. A to si myslím, že i člověku přináší velkou radost a říká si, je to v pořádku, ty lidi pracují, jsou schopní a je potřeba překonat krizi. 70% těch nákladů opravdu jako plyne z toho projektu. Takže ten tlak na to, jakoby, aby to bistro, ty zaměstnanci nejsou závislí na tom jakoby výdělku. Jim tam zdá prostě proto, aby oni se opravdu mohli plně věnovat tomu zácviku a tomu, aby se dostali jakoby na tu úroveň, na kterou potřebujeme, tak nic nebrání. Určitě už jsou v tom stádiu, kdy už začínají jako přemýšlet jako hospodský, což je pro ně asi nejdůležitější se naučit, protože práci s těma lidma umějí, ale to přemýšlení jako hospodský ještě neuměli a pomalu se to učí. No. Je to jakoby trénink. No. To, že ty věci se nedějou prostě ze dne na den, ale zároveň i to, že člověk musí jakoby počítat s těma neúspěchama, které jsou třeba právě v průběhu toho prvního roku a dát tomu i ten čas. I to, že prostě jakoby člověk, co investuje do té práce, musí chvíli počkat, až se to prostě v té práci zúročí.